společnost. Nebudeme dlouho utálet, já vás seznámím s programem dnešního večera. Což je na vás čeká? Rozhodně tady omluvá show za pár okamžiků. Jako tradičně jsou našimi hosty a milými hosty také chlapy a vlastně i ženy. Je to tam na spořadatelská premiéra, podržím palce. A přeji krásný hudební symbolický zážitek, jak potom programu zase navážíme. Já bych vám přečetla pár slov. A jinak u nás doma se cinkalo, takže já jsem tu atmosféru vnímala i jako čtyřletá. A vnímám doteď, jak je moc důležité, že můžeme slavit 17. listopadu. Jsem moc ráda, že 17. listopadu se stal ten den státním svátkem. Jednou budou oni vládnout naší zemi a bude to jejich zodpovědnost, jak se nám bude dařit. Ať mír dá zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Lidé navrátí.
Bye.